Frenštátský autokem si nechal přepočítat hvězdičky. Sbor dobrovolných hasičů oslaví 20 let placené služby. Fotbalisté Frenštátu jsou po dvou kolech bez bodu. Hezký den, vítám vás u dalšího týdenního zpravodajství z Frenštátu pod Radoštěm. Ubytování v kempech se těší stále větší oblibě lidí, kteří se rozhodnou strávit dovolenou v České republice. Pro určení své kategorie používají kempy podobně jako hotely systém hvězdiček. Hodnocení ale až dosud probíhalo víceméně živelně. Sjednotit se ho teď snaží Asociace kempů České republiky. Takzvanou rekategorizací právě prochází i frenštátský autokemp. V České republice existují stovky kempů a chatových osad, které nabízejí ubytování. Zorientovat se v nich ale bývá pro turisty často oříškem. Označení jejich kategorie totiž nepodléhá žádným závazným regulím. Kempy, které byly doteď kategorizovány, tak byly kategorizovány víceméně živelně a každý si to dělal sám, přiděloval hvězdičky. Česká asociace kempů se to teď pokouší změnit. V průběhu prázdnin navštěvují vyškolení komisaři kempy, které o kategorizaci podle nových pravidel požádali. Nedávno přijeli hodnotit i autokemp ve Frenštátě pod Radhoštěm. Na zařazení kempu do určité kategorie se podílí celá řada ukazatelů. Příjezdové prostory, šířka komunikace, která je v tom kempu k dispozici, kolik plocha, která je určená pro karavany, pro obytné auta, pro stany, potom to sociální zázemí, to znamená WC, sprchy, jo, vybavení pro imobilní občany. Nová kritéria by měla sjednotit hodnocení kempů i s obdobnými zařízeními v zahraničí. Certifikace je pro provozovatele dobrovolná. Může však znamenat výhodu při jednání s Ministerstvem pro místní rozvoj. Dneska, když se vypisují nějaké dotační tituly nebo něco takového, tak ministerstvo si podmiňuje, aby ta žádost o to povolení těch dotací byla podložena tou kategorizací. To, jestli frenštátský autokemp obhájí své 4 hvězdičky, zatím není jisté. Hodnotící kritéria jsou natolik složitá, že je musí zpracovat počítačový program. Výsledky by měly být známy nejpozději na začátku podzimu, kdy chce asociace kempů vydávat nový katalog. Vyprošťování z vraku, ošetření raněných nebo seskok parašutistů. To všechno můžete zažít ve Frenštátě poslední prázdninovou sobotu. Jednotka sboru dobrovolných hasičů tady připravila pro širokou veřejnost Den se záchranáři. K vidění tak tady bude jak historická, tak současná hasící technika nebo ukázky požárního sportu. V září to bude 20 let, kdy byla ve Frenštátě zřízena profesionální protipožární jednotka. Toto výročí se hasiči rozhodli oslavit spolu se členy dalších složek integrovaného záchranného systému. Je tam pozvaná policie České republiky, ukáže nám nějaké pejsky, zadržení nebezpečného pachatele. Záchranná služba a hasiči Frenštát budou spolupracovat při autonehodě, vystřihávání pasažérů z vraku a následné ošetření. Mladí hasiči předvedou požární útok a štafetu. Pozvání přijala i horská služba, která předvede techniku, kterou používá při zásazích na horách. Samozřejmě i horská služba patří do integrovaného záchranného systému. Patří tam samozřejmě městská policie, patří tam veškeré záchranné složky, to znamená záchranná služba, policie České republiky a všechny ostatní sbory dobrovolných hasičů. K vidění bude samozřejmě i hasičské vybavení, a to nejen to současné. Frenštátští hasiči představí jednak historickou stříkačku, která se datuje vznik této stříkačky k roku zhruba 1890. Samozřejmě potom ukážeme i moderní techniku. Na Den se záchranáři se můžete vypravit v sobotu 1. září po obědě. Místem konání akce bude hřiště hasičů za domem pro seniory Hortenzie. Fotbalistům Frenštátu se v úvodu sezóny nedaří. V prvním kole prohráli na hřišti Frýdku Místku a před domácími fanoušky nestačili na Frýdland. V utkání se sice ujali vedení, ale to neudrželi a nakonec prohráli 1-3.
Fotbalistům Beskydu Frenštát úvod sezóny nevyšel. V prvním kole prohráli s Béčkem Frýdku Místku a nedařilo se jim ani v tomto domácím zápase proti Frýdlantu. Frenštát hraje v bílých dresech sice od 18. minuty vedl, jenže hosté do přestávky otočili skóre. Na začátku této druhé půle tak domácí prohrávali s prvním beskydským fotbalovým klubem Frýdlant 1-2 a marně se snažili změnit pro ně nepříznivý stav. Chvíli po přestávce se předvedla dvojice frenštátských mladíků. Čuport poslal pas před bránu, jenže dobře střežený Klimpar do sítě neprodloužil. V zápětí přešli hosté do ofenzívy a zatlačili domácí na jejich polovinu. Do šestnáctky pronikl Michal Němec a jeho střela se zaklesla v brankové konstrukci. Další útok Frýdlantu zastavil Káša faulem. Následující přímý kop ale domácí obrana odvrátila. V zápětí pálil z malého vápna Střížek a Pešák musel zasahovat. Tlak hostů narůstal. Domácí se jen zřídka dostávali do zakončení. Výjimkou byla bomba střídajícího dobijáše, kterou vyboxoval frýdlantský gólman Jež. O výsledku utkání rozhodla 62. minuta. Frýdlant předvedl rychlý protiútok, na jehož konci byl Mandičák, který zvýšil vedení hostů na 3-1. Domácí rozhodně Flintu do žita nehodili. Přímý kop Čuporta ale jež vyrazil daleko do pole. Pak se dral do šance Klimpar, jenže brankář Frýdlantu byl u míče dříve. Na druhé straně skončil v náručí Pešáka trestňák Papřonka. Ještě v poslední minutě se snažil překonat gólmana Frenštátu Tomáš Němec a domácí Bartoš poslal nebezpečný centr před bránu hostů. Další gól už ale nepadl a tak Frenštát podlehl Frýdlantu 1-3. Jezdecký klub Slovan Frenštát byl pořadatelem oblastního mistrovství Severní Morava a kritéria mladých koní drezuře. Členů frenštátského klubu se ve dvoudenních závodech nejvíce dařilo mezi seniory. Marika Kotuličová vyhrála nedělní jízdu a byla nejlepší i v celkovém pořadí moravského šampionátu. Jezdecký areál na Nivách ve Frenštátě pod Radoštěm byl dějištěm oblastního mistrovství Severní Moravy a kritéria mladých koní v drezuře. Ve dvoudenních závodech se při plnění drezurních úloh předvedli jezdci všech věkových kategorií, žáci, junioři i dospělí. V sobotu proběhlo první kolo a v neděli šampionát i kritérium pokračovali tímto druhým kolem. Naše záběry jsou z drezurní úlohy DD, která byla otevřena všem jezdcům a koním. Pro juniory byla zároveň součástí oblastního mistrovství Severní Moravy. Tady plní pokyny rozhodčí v drezurním obdelníku Kateřina Slišková z jezdeckého klubu Dolní dvůr Vrobel na koni Unce 2. Příliš se jí ale nevedlo a mezi 20 startujících byla až 17. Ve spodní polovině pořadí skončili i dva zástupci domácího Slovanu Frenštát, Edita Mičulková a Tomáš Sládeček. Mičulková s Damonou byla 13. Sládeček v sedle Klády 4 o příčku níž 14. Vítězkou této úlohy se stala Simona Spurná ze stáje Eurosol z Velkého Týnce u Olomouce. Největší úspěch zaznamenal pořádající frenštátský klub v kategorii seniorů. Marika Kotuličová byla v sobotním prvním kole 5., ale nedělní závod vyhrála a s koněm Dominikem Svržno se stala celkovou vítězkou oblastního mistrovství Severní Moravy. Tomáš Sládeček pak byl mezi juniory celkově 5. Za zmínku stojí i 5. místo Denisy Zátopkové v závodě žáků. Další akcí pořádanou jezdeckým klubem Slovan bude velká cena Frenštátu, která je naplánována na víkend od 14. do 16. září. Velká cena Lašska. Závod zařazený do Slezského poháru amatérských cyklistů se je letos už po 12. Na start v Lichnově zamířilo téměř 160 cyklistů, z nichž byl nejrychlejší Martin Haman z rožnovské stáje Superior Riders. Velká cena Lašska, závod pořádaný cyklistickým klubem Continental Frenštát, se jel letos už po 12. Zatímco v loni museli organizátoři kvůli opravám cest poněkud pozměnit obvyklou trať, 12. ročník se vrátil na dva tradiční okruhy, Lichnovský a Hukvalský. Start i cíl byl opět u kostela v Lichnově. Zájem o závod rok od roku stoupá, letos opět padl rekord v počtu přihlášených cyklistů. Na startovní čáru se jich seřadilo téměř 160. Byli rozděleni do 5 mužských, 2 ženských a 1 juniorské kategorie. Podle kategorií pak závodníky čekali různě dlouhé trasy. Největší porci více než 90 km měli před sebou muži od 39 let. 4x museli okroužit téměř 10-kilometrový Lichnovský okruh, pak se přesunuli na 13-kilometrový Hukvalský, který museli objet 3x. Absolutním vítězem se stal stejně jako v loni Martin Haman z rožnovské stáje Superior Riders. Nejenže obhájil loňské prvenství, navíc časem 2 hodiny 16 minut a 41 vteřin vytvořil nový rekord velké ceny Lašska.
Jeho průměrná rychlost v kopcovitém terénu byla téměř 40 km za hodinu. Jen o 4 vteřiny pomalejší byl druhý v pořadí Petr Záruba z ACK Stará Ves nad Ondřejnicí. Nejlepším z pořádajícího cyklistického klubu Frenštát byl celkově 8. Tomáš Celta, který navíc vyhrál kategorii od 30 do 39 let. 9. v absolutním pořadí pak skončil Roman. Z dnešního vydání Frenštátského týdne je to všechno. Premiéru týdenního souhrnu můžete sledovat každou středu v 18.40 na programu Televize Beskyd. Všechny reportáže a také zprávy, které se do vysílání nedostaly, najdete na zpravodajském serveru monitor24.cz. Pokud jste organizátorem zajímavé akce nebo máte jiný tip na reportáž, kontaktujte nás na e-mailu zpravodajství@tvbeskyd.cz nebo volejte na telefonní číslo 604 502 880. Mějte se hezky a někdy příště zase na viděnou. Thank you.